vítám tě u tady toho mega nabitýho vlogu z Turecka. Nezapomeň lajkovat, komentovat, sdílet a hlavně odebírat. A já vidím, že tam to červený tlačítko nemáš zmáčknutý, takže ho zmáčkni. Dokoukej video do konce a užij si tady tu šilenou jízdu s náma. Tohle papáme v kostě. Papáme. Máme hromadu žrádla do letadla. Adam padný. No a máme ještě hromadu věcí do letadla. Ukážu. Jeden monstr, tím ještě bagetka a bombonky. Jsem vybaven, budete mít z tohohle výletu hodně kontentu. Jsme smutný, nesedíme vedle sebe, jsme moc daleko. Jsi smutná? Je smutná. Jak z ucha. Čiž ti vytéká mozek? Jsi paničkou. To je kdo? Moje maminka. Tak jo, už jsme dorazili, teď zvednáme busík. Tak vidím. Potom, co jsme dorazili na letiště, tak jsme šli hledat bus, co jste viděli. Ale potom, co jsme našli bus, tak nás čekala 3,5 hodinová cesta na hotel. Cesta měla správně trvat asi 2 hodiny, hodinu a půl, nějak tak. Jenže byl problém to, že náš řidič absolutně nevěděl, kam má zavíst jedny lidi na hotel. Každopádně po těch 3 hodinách utrpení v autobuse se nám konečně podařilo dorazit na hotel v pořádku a pak jsme vyrazili hnedka na večeři. A musím říct, to jídlo tam bylo crazy. Už jsme konečně dorazili na hotel, jsme tady ready ubytovaný, tady akorát vybalujem. Každopádně pokoj je totálně popíši, sice nemáme výhled na moře, ale... Ale se to tam jako paří, vole. Mě taky zajímá, co se tam paří. Takže dáme si panáčky s čistá vodka a trochu ledu. Na zdraví. Já zapomněl, že tam je vodka. Nejdřív chutnala jak voda. Hnedka po večeři a pár panácích vodky jsme se vydali prozkoumat prostory našeho hotelu. Musím říct, že tam bylo absolutně všechno. Vůbec jsme vlastně nemuseli odcházet z toho hotelu, protože tam byl obchod, byla tam herna, byly tam bary. Dokonce si tam mohl udělat i vlasy a tetování. Takže prostě ten prostor toho hotelu byl fakt pohodlný a vlastně jsme ho většinu toho týdne ani neopustili. Ano, říkám většinu, protože jeden den jsme se vyrazili vydat na výlet, který byl absolutně šílený. OK, právě asi 6:30 ráno, my se připravujeme, jdeme na výlet, jdeme na rafty, na 4 školky a uvidíme, jaký to bude, takže buďte s náma. Takže jsme nastěhli brzo, skoro nikdo tady není. To neznám. To neznám, přesně vždycky tady je úplně plno. To takhle, je to vždycky zaplněný úplně. Takže už jsme dorazili, jsme takhle tady, čekáme. Měli tak 15 minut času, než nás zavolají a všechno vysvětlej. Takže jsme mega natěšený. No, vidím takovej hodní parčík, nevím, jestli to vidíte. Pohledě, já jsem si je pejska. No, každopádně, máme tady brýle, máme tady kukly na buginy a jdem na to. A hlavně teda, je to prý na vlastní risk, takže jsem si vzal starý telefon a uvidím, no, snad nestratím a budete mít záběry. Oh, shit!
Jak jste mohli vidět, byl tam trošku problém s tím, že jsme natáčeli na těch buginách, protože jak nám to potom vysvětlil ještě po té jízdě, často se děje, že si někdo dělá takhle selfiečko, nekouká na cestu, udělá prostě nějakou bouračku, nebo to prostě ztratí, protože to prostě nedrží pořádně. Naštěstí týpek to nechal bejt a pak se šlo čekat na oběd. A tohle jsme dělali mezi tím. Neutopím si telefon. To je úplně ledový. Je naše klouže. Studí? Dělej! Půjde zase. Tady jsme krytý. Tak chceš jít zase ven už? Jo. Jo? A tak já nechci potom. Budem to muset zkusit. Jo. A teď kiky. Já tohle miluju. Dobrý? Tak let's go. Tak jdeme skákat. Čau, já jsem Adam a jsem totální magor. Spadla dvakrát. A po obědě nastalo velký finále dne, kdy se šlo na rafty, což byla absolutní pecka. Už z raftu nemám skoro žádný záběr, protože si mi za prvý vybil telefon a za druhý, jak tam sákala všude voda, tak se furt to natáčení vypínalo, zapínalo, takže záběry byly totálně nepoužitelný. Každopádně po raftech jsme potom jeli zpátky na hotel, kde jsme se dali večeři a šli jsme si lehnout, protože jsme byli z toho celého dne totálně vyřízený a vyčerpaný. Postavit se na tohle ruce a skočit. Adam, to nejde. Nikdy nevíš, co děláš. Kripto.